Donedávna stal nejdražší telefon Motorola 7,5 tisíce korun. Model One Zoom sice začínal na nějakých 11 tisících, ale pak rychle spadl na zmiňovanou částku a tam už zůstal. Proto může být pro někoho, kdo novinky o telefonech nehltá jako já, překvapením, když vidí najednou po několika letech v obchodech novou, skutečně vlajkovou Motorola Edge Plus a ta stojí 28 tisíc korun. Teď zbývá zjistit, jestli bude to překvapení příjemné nebo méně příjemné. Co je ale rozhodně fajn, je ForSmart Volt Plug, sponzor tohoto videa. Jedná se o malý nabíjecí hub s maximálním výkonem 60 W. Nechybí nabíjecí standardy Power Delivery 3, Quick Charge 3 nebo PPS. Takže pomocí tohoto kousku nabijete prostřednictvím USB-A nebo USB-C rychle telefony od Samsungu, LG, Apple nebo Xiaomi. Prostě cokoliv, co podporuje jeden ze zmiňovaných standardů. Přičemž maximální výkon na jeden přístroj činí až 30 W. Odkaz máte dole v popisku videa. Co je hlavním lákadlem telefonu a podle čeho má to jméno? Edge je asi jasné, ale to si necháme na později. Nejprve chci říct, že design se Motorola zase jednou povedl. Edge je krásný kus hardwareu ze skla a kovu. Křivky jsou pohodlné na držení, sklo má krásnou úpravu, která se extrémně snadno patlá. A brada s čelem zařízení mají kovový rám lehce promáčknutý dovnitř, což dává telefonu trošku šmrnců navíc. Plus se obradu lépe opřete prstem, když držíte telefon v jedné ruce. Elegantní logo výrobce na zádech by mohlo být ještě podsvícené jako u Zoomka, ale to je fuk. Mnohem víc jsem byl zaražen, že tak nádherný telefon, tak pohodlně se držící telefon, tak těžký a tlustý telefon má pořád opravdu hodně výrazně vystupující fotoaparáty. Z profilu to vypadá, jak kdyby měl telefon komín. A koukejte, jak oproti té tloušťce vypadá 3,5 mm jack malinkatý. Edge Plus je takový hezký pořízek, v kapse i v ruce jej pocítíte. Osobně neholduji lehkým telefonům, ale tohle je pro mě taky už na hraně. Co mě pak vyloženě štvalo, jsou tlačítka na boku telefonu. Kvůli zaoblení displeje nejsou uprostřed boku a navíc jsou extrémně malinká a tenoučká. Nepohodlně se mačkaly a nejsou vůbec praktická. Což není celý displej, ale jak jsem říkal, k tomu až později. Ještě předtím chci hodně vyzdvihnout zvuk. Tyhle stereo reproduktory jsou dost možná ty vůbec nejlepší, jaké jsem u vlajky viděl. Tohle je pro mě nová laťka. Jsou hlasité, zvuk je dynamický, nechybí basy, velká pochvala. I ten jack pro sluchátka tu je. Pravda, ten už není tak úžasný, ale je pořád dobrý. A je tu. To každá vlajka říct nemůže. Další kapitolou je hardware. Není tu microSD slot a bohužel ani dual SIM slot. To řadu lidí určitě zamrzí. Na druhou stranu Snapdragon 865, 12 GB RAM DDR5 a 256 GB úložiště, to je sakra velká porce výkonu. Je to možná zbytečně moc ramky, ale neupřu telefonu rychlost. Edge Plus je nejrychlejší a nejplynulejší Motorola, jakou jsem kdy používal. Hardware v kombinaci s 90 Hz displejem a optimalizovaným softwarem přináší vážně jeden z nejpříjemnějších zážitků z používání na trhu. Už tu není čistý Android One, ale na pohled byste to nepoznali. MyWix není jen podle mě hloupé jméno nové nadstavby, ale také je to jméno skvělé nadstavby. Čisté kořeny jsou zachovány, ale je tu ještě víc extrémně návykových gest Motorola plus novinky jako upravování barev prostředí a podobně. A jen tak mimochodem, Moto Display je pořád nejlepší Always On na trhu. Byť to není úplně Always On, ale chápeme se. Tohle je vážně skvělé prostředí a skvělý zážitek z používání. I díky výborné haptické odezvě mimochodem. Taky za jedna. A to všechno si navíc můžete užívat opravdu dlouho. Motorola se vytáhla a dala sem 5000 mAh baterii a optimalizace prostředí naštěstí nic nekazí. Edge Plus je tak snadno dvoudenní telefon bez většího omezování. Prostě vše normálně používáte. Spotify, maily, YouTube, sociální sítě, web, non-stop messengery, trocha focení a stejně se dostanete na 2 pracovní dny. Výborná práce. Jen škoda pomalého nabíjení. Nabít z nějakých 10% zabere velké baterce tím 18W nabíjením více jak 2 hodiny. Ale je tu i 15W bezdrátové nabíjení a 5W reverzní. Nejsou to zase největší rychlosti, nebo chcete-li výkon, ale jako jack jsou tu. Na rozdíl od certifikace voděodolnosti. Ta už by tu ve vlajkové třídě letos taky měla být. Určitě by tu měla být. Kdy začne ovšem telefon poprvé výrazně ztrácet dech, jsou fotoaparáty. Hlavní 108 megapixelový senzor od Samsungu má světelnost f1.8 a optickou stabilizaci, přičemž i zde skládá jen 4 pixely do jednoho, ne 9 jako u Samsungu, takže dostanete ve výsledku 27 megapixelové snímky. Tím pádem je to stejný přístup jako u Xiaomi Mi 10 či Mi Note 10, takže už můžete vědět, co očekávat. Přirozeně extrémní hloubka ostrosti může být občas problém, jelikož rozostří u detailů i to, co nechcete.
Na druhou stranu mi přišel efekt u Motorola přirozenější a slabší než u Samsungu a hlavně Xiaomi. Dále barvy, ty se Motorola povedly. Je to perfektní mix přidané saturace, ale stále reálnějšího podání scény. Dynamický rozsah je dobrý a detailů spousta. Ani šum moc často nevystrkuje růžky. Ostření je maličko línější, ale ať už fotíte za dne nebo večer, dostanete z Edge Plus podle mě krásné fotky na úrovni minimálně toho Xiaomi Mi 10. Jen barvy jsou tu hezčí. I ten noční režim je podle mě lepší. Dokáže dost zesvětlit scénu, vytáhnout detaily, ale nic nepřežene. Scéna působí pořád přirozeněji. A hlavně, na rozdíl od zoomu, už nejsou tak brutálně přeostřené ty fotky. Za hlavní senzor vážně velká pochvala. Vlastně je podle mě fakt lepší než u Mi 10. Mám ho rád. Tedy, když se chová jak má. Občas jsem dostal i se zapnutým HDR fotku, která byla až moc tmavá. iPhone 11, Galaxy S20 a další takové fotky zvládaly snadno, ale tady ne. Myslím si, že je to ale další softwarový neduch, kterých tady bylo ještě před pár týdny mnohem více. Právě díky softwaru se dost vylepšil 8-megapixelový trojnásobný optický zoom s optickou stabilizací. Ten dělal dříve neplechu, ale nyní funguje jak má. Je není úplně adekvátní ceně. Přijde mi, že se od modelu One Zoom prakticky nezlepšil. Možná má zpracování barev a expozici jen lépe sehrané s hlavním snímačem. I tak jsou však fotky často zvláštně měkké, což nebývá u teleobjektivu zvykem. To může být podle mě vinou podivného rozhodnutí Motorola. Edge Plus totiž fotky z 8-megapixelového teleobjektivu i 16-megapixelového šíra upscaluje na 27 megapixelů. Chápu asi tu snahu, aby byly fotky ze všech foťáků stejné, ale proč dávat prostor zbytečné degradaci, nebo možné degradaci? Proč? To je ta otázka. Nikdo jiný tohle nedělá a je to zbytečné. Dokonce i 6K video můžete natáčet všemi objektivy, což je pochopitelně také blbost a čistý upscaling. Tohle by měla Motorola pro příště zapomenout. Jo a také by se hodilo možná přehození ovládání objektivu na druhou stranu. Jen Motorola ho dává nalevo a vážně to není pohodlné. Ale pryč od rozlišení. Teleobjektiv je prostě fajn, ale není to zcela vlajkový materiál. A stejně tak 16-megapixelový širokouhlý snímač. Cením u něj ostření, ale ke krajům je obraz měkčí, snímky jsou pravidelně tmavé a deformace objektů ke krajům je výraznější než jinde. Ani ten úhel záběru není tak široký. Galaxy S20 či iPhony mají daleko lepší šíra, určitě i P40 Pro nebo OnePlus 8 Pro. Je fajn, ale zase to není hodný sok pro S20 a zmiňované telefony. Přední 25-megapixelová kamerka je pak takový vlajkový průměr. A video? To podivné 6K vynecháme, ale 4K vypadá moc hezky. Stabilizace výborná, dynamický rozsah dobrý, barvy trochu živější. Za to palec nahoru. Za chybící 4K v 60 fps, ale shame Motorola. Shame. A abych nezapomněl, makrofotky se dělají pomocí toho šíra. A je to hrůza, pokud to fakt není. A ten TOF senzor navíc vám může pomoci stvořit tohle. Jo, fakt ho tu nepotřebuju. A teď ta alfa a omega. Důvod, kvůli kterému si Edge Plus zamilujete, nebo ho zatratíte. Téměř v 90 stupních zaoblený 6,7-palcový Full HD OLED display. Za prvé, samotnou kvalitou je to jeden z nejkrásnějších panelů vlajkové třídy. Barvy, kontrast, 90 Hz nechybí, vysoký jas, skvělá čitelnost, čtečka otisku prstů v něm není nejrychlejší, ale je hodně spolehlivá. Tohle je vlastnostmi výborný display. A samozřejmě vás i ohromí to zaoblení. Ale za druhé, to jen do doby, než ho začnete pořádně používat. Nechtěné dotyky jsou na denním pořádku a telefon často dělal něco, co jsem nechtěl, jelikož registroval dotyk, i když jsem nic dělat nechtěl. Nebo naopak odmítal něco udělat, jelikož už zaregistroval opřenou dlaň a podobně. Vážně mě zaoblený displej ještě nikdy tak nefrustroval. Navíc tak výrazná křivka skla způsobuje nespočet nepříjemných odlesků na slunci a barvy displeje se logicky také ke krajům dost mění. I video, když roztáhnete přes celý displej, tak o velkou část přijdete, jelikož za to zaoblení nevidíte. V nastavení se dá zaoblení tak trochu vypnout, nebo spíše zmenšit, ale pořád to nefunguje ve všech aplikacích. Přeskupení obrazu občas rozháže text v některých aplikacích a především v systému se vůbec nic nezmění. Ani u fotoaplikace boky nelze vypnout, takže se pořád velice špatně tvoří kompozice fotek, jelikož velkou část záběru nevidíte kvůli zaoblení. Plus tedy v hledáčku vypadají fotky úplně jinak, než co telefon ve finále vyfotí, ale to je jiná věc. Jediné, kde se zaoblení hodí, jsou ku podivu hry, kdy můžete dát na bok dvě softwarová tlačítka do rohu ve stylu třeba ROG Phoneu. To může být užitečné, ale jinak to za to nestojí. Ani na to boční ovládací tlačítko jsem si nezvykl. To funguje jako zkratka pro pár aplikací, můžete s ním přejít do multitaskingu, domů, či stáhnout notifikační lištu. V teorii užitečné.
praxi o ničem. Stejně se mi běžná gesta používají dobře i v jedné ruce díky protáhlému poměru displeje 21:9. Zkrátka jsem si nezvykl a navíc se animace během používání tohoto tlačítka dost sekaly. Hned jsem tuhle funkci po pár dnech vypnul. A to jsem ještě ani nevyprávěl o všech těch hororových historkách kolem displeje Edge Plus na internetu. Můj kousek byl zcela v pořádku, to upozorním, ale spousta uživatelů hlásí opravdu ošklivé problémy s displejem. Dejte to všechno dohromady a za 28 000 korun kupujete telefon s displejem, který se vám může dost možná sám od sebe zničit a který není ve finále vůbec praktický. U mě naopak zhoršoval pocit z telefonu, jelikož mě kvůli němu telefon neposlouchal a pořád se musel řešit nechtěné dotyky. Třeba i pády tu budou daleko větší problém. Kdyby to byl stejný, ale rovný displej, tak by to byla fantazie. I kdyby byl zaoblen jen trochu, jako třeba u OnePlus nebo Mi 10. Fajn, tohle mi ale přijde jako až moc velká oběť. Praktičnost padla za oběť kráse. Motorola se ptala proč ne, namísto proč ano. A to je důležitý rozdíl. Proč bych měl chtít tak výrazně zaoblený displej? Co mi přináší navíc? Jo, když telefon vybalíte z krabičky, tak je to paráda. Wow. Ale co pak? Co víc, používání telefonu s ním bylo spíše horší než lepší. On je důvod, proč i Samsung, ten který celý tenhle zaoblený vlak rozjel, nyní u S10 a S20 displej stále více narovnává. Hádám ale, že po takové pauze s vlajkovými loděmi si musí Motorola projít pubertou sama. Chtěla zaujmout něčím, co nikdo jiný nemá. Inu, povedlo se. Ale teď to prosím vraťte zpět, vždyť ani ta forma není úplně dokonalá. Displej nepřechází perfektně dozad. Telefon má extrémně tenký kovový rám, který vystupuje nad skla, takže při ovládání gesty a patlání po těch bocích rám trochu řeže do prstů. Displej zkrátka není můj šálek kávy a myslím, že se shoduji s většinou recenzentů. Všeho moc škodí. Když si telefon shrneme, tak jde cítit, že Motorola už vypadla z kola ven, co se vlajkových lodí týče. Ale s Edge Plus je zpátky v kole. Byl to sice hodně nejistý skok na to kolo a zakoplo se u toho, ale je zpět. Být lepší ten zbytek foťáků, přidat voděodolnost, možná i dual sim, a mít stejný, ale rovný displej, tak by to byl velký návrat mezi vlajky. Byla by to moje nejoblíbenější vlajka letošního roku. Nebo kdyby stál telefon 23 000 korun, to by byla taky hned jiná. Jenomže právě ten displej logicky taky hodně zvyšuje náklady. A jsme zase u toho, extrémně zaoblený displej zbytečně strhává obrovský potenciál telefonu. To chlubení se kamarádům se za to všechno nevyplatí. Vážně chcete za větší peníze takový displej, který vás bude pravděpodobně spíše zlobit, než těšit? O to více trochu bojím levnější Motorola Edge, která vypadá na papíře s nižší cenou slibněji. Ale ten displej, tohle není správná cesta. Člověk si říká, co by mohlo být bez něj. Navíc hraje Motorola u mě dost do karet, že já ji testuji později než spousta ostatních recenzentů a za těch pár týdnů se hodně změnilo. Cena klesla u nás z 33 000 na 28 000 korun. Vyšlo pár aktualizací, které vylepšily čtečku otisků i foťáky. A z trhu zmizelo Xiaomi Mi 10 a Mi 10 Pro. Edge Plus rozhodně není pro každého. A i když pominu ten displej, tak je dražší, než by měl být. Ve finále je to telefon, který vám nedoporučím na místo Galaxy S20 Plus nebo OnePlus 8 Pro. Ale zároveň vás nehodlám ani odrazovat. Zaslouží si šanci a je pořád zajímavější, jak bylo Mi 10 Pro. Je to solidní, ale ne dostatečně dobrý a pořád hrozně drahý první krok Motorola. S tím displejem a cenou to vážně přehnali. A my tak přišli o potenciálně nejlepší vlajku roku. Škoda. Ale víte co? Jsem optimista. Je tu spousta skvělých věcí a už se těším, až Motorola přijde s druhou generací. Rozhodně je to jeden z těch sympatických a zajímavých telefonů letošního roku, kterých není moc, a vy to dobře víte. Jen vzkaz do Motorola. Vemte příště tenhle stejný displej a narovnat. Ušetříte a všichni budou šťastnější. Jo a ještě vylepšit ty aktualizace. Pověst není moc dobrá a jestli tenhle telefon za 28 000 korun dostane Android 11 až příští rok koncem jara, tak má vůbec už One Zoomko Android 10? Myslím, že ne. Že jo.